Fajn, odbyla 15. hodina. Vítejte v sobotním Weekend Drive. U mikrofonu vás zdraví Jana. Dámy a pánové, mám tu čest tady přivítat speciálního hosta Lukáše Helišice. Halo, halo, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Vítej k nám. Už teď se za chvíličku povíme o tom, jak jsi začínal s českým veslováním, co teďko děláš, jak se udržuješ ve formě, jak se máš dneska? A mám se dobře, teda až na počasí, no, venku není moc příjemně, ale tak takový to k filmu a na gauč. Jo, přesně, úplně to mám stejně. Pokračujeme v rozhovoru s Lukášem Helešicem, známým českým veslařem, který má na svém kontě spoustu medailí. Například v roce 2014 vyhrál mistrovství světa juniorů v Hamburku, v roce 2018 světový pohár v Rakousku s parťákem Jakubem Podrazilem. Ahoj, ahoj. Ahoj. Jsem moc ráda, že jsi přišel, protože jsi sportovní vlastně ikona českého národa, tak máme tu čest tady tě mít. Chtěla jsem se zeptat, jaký byly tvoje začátky, jak jsi vůbec se rozhodl, že budeš veslovat? Tak on to přišlo v 5. třídě na přeboru školové veslování v Břeclavi. Nějak ty závody jako dopadly docela dobře, ale pak až 14 dní na to jsem přišel na klub a nějak jsem si to vyzkoušel, to veslování, a už jsem u toho pak zůstal, no, dalších 14 let. Hezky, 14 let je docela jako hodně. No a byly těžké začátky, nebo je to náročný vůbec finančně nebo energeticky na začátku se vypilovat a naučit se to? No, po finanční stránce veslování není úplně náročný, že ten materiál tam jako máš, ty lodě a vesla, to tam jako je fajn, že ti to dá klub. Bylo to spíš náročný jako technicky naučit se veslovat vlastně, no, jako vydržet vlastně, naučit se ovládat levou, pravou ruku, do toho ještě nohy, a vlastně celý člověk se tam nějak do toho jako zapojí, tak naučit se to, a ty začátky nebyly úplně nejlehčí, ale myslím, že jsem to nějak překonal i s lidma, co byli vlastně jako okolo mě, tak to bylo fajn. Je pravda, že to vypadá mnohem jednodušeji, než je pak ta realita. Když jsem párkrát vesloval, tak jsem zjistila fakt, jak jsi říkal, levá, pravá ruka, teď co ty nohy, co tělo, že to je úplně složitý, je složitější, než to vypadá. A taky pak je tam důležitá podle mě týmová hodně práce, ne? S kým vesluješ, když vesluješ ve dvojce. Tak když je tam potom dva více lidí, tak to musí být jako fakt sehraný úplně na milimetry, všechno přesně, no. Jak to trénujete? Máte nějaký team building, nebo jdete na pivo někam do hospody, abyste se víc jako zžili? Tak trénujeme to vlastně jako na vodě, na tom tréninku, že musíš naveslovat spousta minut jako na lodi, naučit se to, vnímat, co ti říkají ty ostatní, i se jako natáčet vlastně, abys měl nějaký ten feedback toho, jak vesluješ, a prostě se to naučit, no, prostě to strávit to na vodě, jinak to nejde. Jo, prostě hodiny strávit a pořádně toto natrénovat. Ty máš spoustu za sebou medailí, spoustu výkonů, čeho si nejvíc ceníš za tu kariéru sportovní? A tak ono je toho asi víc, ono každá ta placka nebo taková ta větší je spojená s nějakým příběhem a s nějakým člověkem, s kterým jsem to dokázal, vždycky jsme na to byli dva, když jsem byl jako junior nebo muž, tak vždycky každá tam medaile, nebo když už jsem nebyl na olympiádě, tak to jsou takový prostě jako zážitky toho sportovce, že neumím říct asi, co je pro mě nejvíc. Ono tam zpět taky úplně nepopsatelný takový zážitek, víte, když opravdu to jako ve dvou vlastně získáte tu medaili, vyhrajete, tak to musí být plně euforie. Tak můžeš se s tím jako rozdělit vlastně. Aha. S tou prostí, že najednou to v tu danou chvíli to prožívají dva prostě jako na lodi a je to ten tým, tak myslím, že to je lepší, než tam bejt sám. Jo, to určitě. Za chvíličku se vrátíme zpátky k rozhovoru, podíváme se na další detaily, jak se udržoval jako vrcholový sportovec fit a co teďko, tak se těším za chvílinku. Pokračujeme v rozhovoru s Lukášem Helešicem, známým českým veslařem. Ahoj, Luky. Ahoj. My jsme si říkali před chviličkou o tom, jak jsi začínal. Já bych se ještě zeptala, jak vypadaly tvoje tréninky jako vrcholového sportovce, protože to muselo být hrozně fyzicky náročný i psychicky. No, tak já jsem to měl vlastně jako svoji práci, no. Takže v 7 ráno nástup a ve 4, 5 domů, no. Když jsme byli tady v Praze, když to bylo na soustředění, že jo, tak je to 14 dní kus. A to je od 7 do 17 hodin si prostě
jste takhle jako makal, sportovali jste, dávali jste si do těla takhle aktivně? No víceméně, většinou ten trénink třeba pak 7-8 nástup, 11 takový, jakože už převlíkačka, šlo se na oběd, pak odpolední spánek, to nám někdo jako záviděl teda, a ve 2, ve 3 další trénink. No. Je hrozně náročný, když si to vezmu, kancelářská práce typická, že jednou nebo párkrát za týden si jdeš zacvičit jako nějaký aerobik pro ženský, že jo, nebo nějaký pilates nebo jogu, tak za 7 nebo 8 hodin vlastně aktivního tréninku, tak to je dost intenzivní. A co životospráva, co takhle jako jste jedli nebo jíte jako vrcholoví sportovci? No tak já mám tu výhodu, že ve Slování má velký výdej, tak jsem si mohl dovolit jíst teda úplně všechno, ale samozřejmě jsem to hlídal. Potom my jsme měli u výživového doktora vlastně nějaký jako plán, co vlastně jíst, kdy jíst a co vlastně doplňoval, že během toho tréninku se vlastně ztrácí spousta věcí a aby ten výkon byl potom odpovídající, tak se to muselo potom doplňovat všechno. A mohl si třeba čokoládu nebo kávu, to jsou taky moje neřesti. Mohl a jo. Můžu i teď. No super. No a říká se, že potom sportovci hodně jí večer tvaroh, tyhle ty proteinové drinky. Platí to i u vrcholového sportu, že to je to, co by se mělo jíst a pít? Já nevím, teda já jsem to teda osobně úplně jako nevyužíval tyhle ty proteinové věci, já se to snažím do sebe dostat jako přírodně, prostě no, než v prášku. No to je úplně ideální. Je něco takhle z toho vrcholového sportu, co se dá aplikovat do běžného pracovního života, do nějakého biznisu, jestli třeba ta výdrž, ten výkon nějakým způsobem nebo motivace, jestli se dá aplikovat do biznisu? A jelikož jsem nedávno začal v biznisu, tak jsem si přinesl takovou asi, myslím, že disciplínu, soutěživost a vytrvalost vlastně a takový jako zápal pro to si myslím. Jo, to rozhodně jo, protože ty intenzivní tréninky každý den vlastně od 7 do 17 hodin, tak to tě asi vybičuje k pravidelnosti, k tomu, že ta vůle asi je mnohem silnější než u běžných smrtelníků. Asi snad jo, no je pravda, že v kanceláři jsem vždycky nejdřív, tam už 7 ráno už tam straším a dokážu potom i doma vlastně jako vydržet dlouho jako do večera, i když přítelkyně už jsem dostal sem vyčiněno a musím to trochu jako mezit a... Jako chodit moc brzo ráno nebo chodit odpoledne? Spíš omezit tu práci jako doma i přes víkend, no jo. Ne, jako že v 7 ráno se vstaneš a já už otevírám jako počítač a už jako něco tam chci najít a zlepšit se, ale věnovat se i třeba potom i třeba i na kolo a takhle něco mimo tu práci. A když zmiňuješ kolo, tak kromě kola jak odpočíváš? Co ti dělá radost ze sportu nebo jiných aktivit? No nejlépe si lehnout si na gauč před televizi momentálně, ale když to beru po té aktivní stránce, tak jít na kolo, jít na procházku, těším se na nějaký jako na plavání nebo na koupaliště, až se to venku trochu zlepší a víceméně všechno, i jako nějaký squash, ping-pong, vlastně jako cokoliv, jakýkoliv sport, vlastně já jsem to měl i během toho vrcholového sportu, kdy jsem jako si šel odfrknout jinou aktivitou, než bylo veslování. A ono se i říká, že vlastně když jsi ve vrcholovém sportu, takže by se ty aktivity měly trošku kombinovat, viď? Aby ten výkon byl ještě vyšší. Že třeba když děláš veslování, tak bys, já nevím, jestli běhání, yoga třeba na protahování. Tak my jsme tam měli jako doplňky, aby to nebylo furt jenom veslování, my jsme se z toho asi zbláznili, takže jsme šli do posilovny 3x týdně na kolo, to jsme docela trávili, běh, spinning tam byl, samozřejmě nějaký jako kompenzační věci, yoga tam probíhala, takže jako víceméně jako fakt všechno. Dobře, tak díky moc za vstup a za chvíčku se podíváme, co děláš teďko, tak to odtajíme, tak se těším. 15 hodin 32 minut, my pokračujeme v rozhovoru s Lukášem Helešicem, známým českým veslařem. Čau, Luky. Ahoj, ještě jednou. My jsme probrali tvoje začátky, probrali jsme tréninky, probrali jsme stravu vrcholových sportovců. Teď bych měla takový dotaz, protože jsme nastínili, že jsi změnil úplně svoji kariéru. Co jsi změnil a kdy jsi to změnil a proč? Tak, já jsem přestal veslovat v lednu, že jsem jako to ukončil nějak oficiálně a pak se ze mě stal
realitní makléř. A to je úplně, to je super, ale je to úplně totálně jiná dráha profesní, než by člověk čekal od vrcholového sportovce. Je pravda, že jsem v tom trochu na začátku plaval, že příval těch informací byl jako velký, ale můžu říct, že po dvou měsících už myslím, že to docela dobře zvládám, i co slyším od svých mentorů až šéfů, že už mi to jde, že všechno vím, jak jsem schopný normálně dělat ten biznis. Já si myslím, že ještě jak jsme se přechodičku bavili o tom, že vlastně tu výdrž a ten výkon, že taky dáváš vlastně do svého profesního nového života, tak že to je důvod, proč jsi tak úspěšný, a myslím si, že brzo o tobě uslyšíme hodně i v nové oblasti. A doufám, že jo. To jsem si jistá. No a dostali jsme dotaz od posluchače Petra. Proč jsi rozhodl právě dělat reality? Jo, já vůbec nevím, nějaká velká jako náhoda, my jsme to řešili doma, co bych taky jako asi mohl být, co dělat, kam se ubírat, a jednoduše jsem otevřel jobs.cz a prostě jsem projížděl finzeráty a nakonec to nějak připadlo tady na makléře, ale na tuto otázku vždycky odpovídám, že nějak jako nevím, nějak to prostě přišlo. No, se říká, že když to má přijít, tak to přijde, a je to správná cesta, tak to je dobrý. No a jak vypadá teďko tvůj pracovní režim teďko? Když jsi říkal, že začínáš v práci 7 hodin ráno, tak to stáváš nějakých 5 nebo kolik? Ne, já to mám do práce naštěstí docela blízko, já jsem ještě do toho teďka měl státnice. Takže, gratulace, no. Je ze mě ještě bakalář k tomu, ale teď už se můžu naplno věnovat práci, kde jsem se zaškolil, ještě mi čeká nějaká zkouška státní, abych byl i certifikovaný a byl opravdu ten profesionál. Hezky. Takže se věnuji i tomu, ale už normálně komunikace s klienty, schůzky a tak dále. Už jdeš ve velkým. Už jedu, doufám. A poznávají ti určitě, si myslím, klienti, ne? Jako známýho českého veslaře. No, už se mi to párkrát stalo, že jsem takhle prolomil ty ledy, jak se říká, když se otevřely dveře na schůzce, já vás znám, vy jste vesloval. A hned se mi mnohem líp potom komunikuje s tím klientem, no, je to strašně příjemný, a nebo prostě nějak na to přijde řeč, nebo když jsem procházel dům, koukal jsem tam s paní na prostory a koukal jsem na sedlo, jako na koňský, říkám, vy skáčete, a už prostě taky to trochu znám, moje přítelkyně skáče. To jsme právě, máme další dotaz tady. A už jsme vlastně měli téma, no. Už se. Jak jsi zmiňoval koně, tak já vím, co s koněma, co vše, jako jakým způsobem, že se tomu věnujete vlastně, že hlavně tvoje přítelkyně, protože je parkouristka. Přesně tak. Ale posluchačka Klára právě napsala, že ona si myslela, jestli ty sám jezdíš na koních, tak mám tenhle ten dotaz. No, ne, já sám nejezdím na koních, já jsem to zkusil si na to párkrát sednout, slovy asi dvakrát. Už mám za sebou i pád na poli, ale naštěstí do měkkýho a koníkovi se nic nestalo, naštěstí, než mě, a já teda jsem takovej jenom jako, že navštěvuji stáj a dívám se na tréninky a po případě i už i závody jsem navštívil, jak jsem o koních neviděl vůbec nic, až pak díky pak přítelkyni jsem se takhle začal jako zajímat, a je to jako strašně krásný, jako jsou to zvířata strašně inteligentní. A čistý duše. Čistý duše, no. Za chvíličku si povíme ještě o tvém jedním dalším velkým speciálním projektu, kterýmu se věnuješ. Tak teď dáme pár písniček a budeme pokračovat. 15 hodin 43 minut, pokračujeme v rozhovoru s Lukášem Helešicem, známým českým veslařem. Luky, my jsme probrali toho spoustu, a probrali jsme i, jak se udržoval fit a co si dělal. Jak teďko se udržuješ fit, nebo co jíš teďko v běžném životě smrtelníka? No, úplně upřímně, jako nemám na to úplně moc čas. Jak jsem říkal, začal jsem v rovnový práci, do toho jsem dělal ty státnice a pomalu mi to odpadá na štěstí, a ten čas zase přijde a čekám na sluníčko a začnu zase sportovat. Teď vlastně 2 dny zpátky jsem byl na loděnici a aspoň jsem si šel trochu zaveslovat na trenažer, no, ale už prostě není to, co to bývalo, no. A nechybí ti tým třeba, nebo lidi, nebo to veslování jako takový? Já jsem ten tým našel v té nové práci a musím říct, že to prostředí je tam naprosto úžasný. To je dobře. Jako nováčka, když jsou asi lidi jsou jako nervózní z nových věcí, tak já musím říct, že jako makléři u nás na kanceláři jsou naprosto skvělí. To je dobře, protože vlastně v práci člověk tráví nejvíc času, tak potřebuje určitě dobrý tým.
tým kolem sebe, aby se cítili ještě líp a pak, že jo, výkony jsou taky lepší hned, když ten tým je stmelený. A ty jsi před chvilkou říkal, že jíš trošku míň sám od sebe, nebo že prostě to tak vyplývá? No tak jako i sám od sebe, že se snažím se hlídat, že ten výdej už není takovej, tak jsem ty porce trochu zmenšil, si myslím, ale nicméně to jako řešení tam pořád je. No stále si ve formě. Kdy večer to pořád láká, no, nějaká jako čokoládka tam proběhne a něco občas, jo, no, ale snažím se. A my jsme hlavně objevili přechvičkou, že máš úplně speciální tetování na speciálním místě. No, tam symbol v olympijskej. Ale moc super, je to, dámy a pánové, takové skryté místo, které objevíte pouze pokud Lukáš nemá sako, a vypadá to dobře. My jsme se ještě bavili o speciálním projektu, který děláš ve spolupráci se školama. O co se jedná? Jedná se o projekt Česko vesluje, který zatím běží v Ústeckém kraji. Je to, kdy my navštěvujeme základky a střední školy s trenažerama, veslařskýma, a děti závodí ve štafetách ve čtyřčlenných týmech na různý vzdálenosti. A celý školní rok se nám potom sbírají výsledky a na konci potom jedou do Račic na finále, kde je ten vrchol tady tohle projektu. A bohužel letos samozřejmě školy zavřený dlouho a tím pádem i projekt, ale už jsme zase připraveni zase na září a doufáme, že to zase proběhne tak, jak to má. To se těším, protože to je vlastně skvělá taková příležitost, jak vlastně děti dostat od mobilních telefonů, aby sportovali, šli ven a družili se a nebyli jenom na sociálních sítích, ale dělali nějakou aktivitu jinou. No všeobecně to vnímáme, že děti tolik už nesportují a je mi to hrozně líto a přijde mi, že ať už veslování nebo jakýkoliv sport, hlavně ať nějaký sport, nějaký pohyb prostě, ať tam je. Když by rodiče chtěli přihlásit svoje děti na tady ten na veslování, co mají dělat jako první krok? Tak zjistit si, jestli v tom městě je nějaký klub. V Praze jich máme, myslím, že 8 dokonce, že v Praze je velký výběr klubů, a pak už třeba zeptat se na zkušenosti, jestli už někdo má, nebo prostě já myslím, že všechny ty kluby tady v Praze jsou kvalitní a dokážou přijmout děti. Dobře, super. Dáme si pár písniček, nějakou pauzu a za chvilku budeme pokračovat. Posloucháte rozhovor s Lukášem Hlešicem, známým českým veslařem, který má na svém kontě spoustu medailí, a za chvilku budeme pokračovat. Pokračujeme v rozhovoru s Lukášem Hlešicem, známým českým veslařem. Luky, my jsme toho probrali dneska hodně, i tvoji speciální projekt se školama. Mám tady teďko dva dotazy od posluchačů. A první dotaz od posluchačky Ali. Co dovolená, jestli panuješ nějakou dovolenou? No, už to proběhlo nějaký jako řešení kam, po případě kdy. A zatím je plán teda nějak v Česku, že bychom nějaký prodloužený víkend někde proběhl, a nebo po případě nějaký ten last minute, no, potom třeba září někam. To myslím, že bude hodně Čechů, že nás pojede na podzim pryč, že si budeme chtít užít nějaký moře, sluníčko, nebo ideálně asi dovolená, no. No, to jo teda, já to mám rád, no, tak snad něco dopadne. Jo, věřím, že určitě. Po případě přes vlakem do Chorvatska. Teďka jsem to někde viděl. Jo, to je pravda, za nějakou speciální cenu, že jo? Že to spousta Čechů to plánuje, že už tam je jako přetlak, no. No, žádný místo na pláži, všichni na sobě. Přesně měř. Tak, já bych teda radši jako letecky, a vláčkem. Mám to taky raději. Máš nějakou destinaci, kterou máš v oblibě? Když byly normální podmínky, mohl jsi si vybrat, kam bys letěl, nebo kam byste letěli, tak máte nějaký oblíbený destinace? Asi úplně ne, já jsem ten typ, kdy někam jako do hotelu a možnost jíst kdykoliv chci. To je asi moje jediné přání, a ještě tak jako do bazénu a nebo do moře. Jo, odpočívat pořádně. Mám další dotaz tady od Danky. A jak bys doporučoval trénovat vůli ke cvičení, že se k tomu nemůže přinutit? No, jako mám ten stejný problém doma. Naštěstí tam jsme dva, a potřeba, jako nejhorší je prostě vstát a jít. A jako když potom člověk jako fakt se donutit, jak to trénovat, musí se asi každý sám šáhnout si jako do svědomí, a to zdraví máme jenom jedno, tak asi tak k tomu i přistupovat. Prostě děláme to
pro sebe, no. Pak máme tady komentář ještě od Michala, že je potřeba koupit byt, že tě bude kontaktovat na Instagramu, na sociálních sítích. To je super, klidně ať napíše a domluvíme se. jo, dáme, no určitě. A je, protože už se nám blíží konec naší hodiny, je nějaký vzkaz, který by si chtěl poslat posluchačům CG Rádia? No, tak já to asi budu směřovat na studenty, zejména na svoji přítelkyni, která teďka poslouchá. Zdravíme Klárku. Ať teď mají asi před zkouškama nebo před maturitou a tak ať se jdou učit, ať využijou venku, že prší, nedá se nic jiného dělat. A neflákej se. Ať se neflákej, ať vezmou ty knížky a jdou se prostě učit a zatím to neuteče. To je hezký vzkaz. Kde tě můžou posluchači ještě sledovat na sociálních sítích? Kde tě najdou? Tak najdou mě na Facebooku a na Instagramu. Stačí tam dát moje jméno a příjmení a myslím, že to tam vyběhne všechno. A Luky Hele na Instagramu. Luky Hele, přesně tak. To tam bude. Pan Michal tě tady bude kontaktovat určitě. Taky. Tak super. Lukáši, já ti moc děkuju, že jsi tady byl s náma ve studiu, že jsi přišel, dorazil a podělil se o svoje zážitky ze vrcholového sportu a dalších projektů, které máš teďko na starosti a které řešíš a má. Děkuji, že jsi tady byl. Já taky. Přeji hodně štěstí. Děkuji. Užij si víkend. Ahoj. Taky, ahoj.